přežil. To byla před více než 2 lety nejlepší zpráva poté, co mu praskla aorta a jeho mozek se na delší dobu ocitl bez krve. Teď přesně za 17 dní odmávne premiéru dalšího, tak trochu i jeho filmu Vybíjená. Je to výhra a je teď víc optimista nebo cynik? Zeptám se. Hostem Impulzu je jeden z nejoblíbenějších českých spisovatelů Michal Vývek. Začíná Kauza dne. Hezký podvečer. Dobrý večer. Pane Vývegu, neberte to prosím jako kliše, ale jak se vám teď daří? Tak děkuju za optání, ale nevyhnu se nějaký litany, no, protože pořád mám problémy s pamětí, s pozorností, mám málo energie, jsem takový ospalej, takže ten život neřídí moc, život řídí mě. A přece jenom, zlepšuje se to oproti situaci přece jenom před 2 lety, kdy se vám to stalo? No tak to určitě to, jako musím přiznat nějaký posuny, že jo, jezdím autem a už mám nějaký čtení a budu na premiéře samozřejmě filmu a tak, takže nějaký posuny k lepšímu tam jsou, ale ještě to zdaleka není 100%. Před rokem v časopisu Moje psychologie, tak tam jste říkal, dívám se do zahrady a najednou se vnitřně sklidním a připomenu si, že 90% lidí s praskovou aortou nepřežije. Už nesleduju kritiku, bulvár ani politiku. Nenakupuju a nic nesáním. Co děláte? No tak to téměř platí pořád. Já jsem se nějak tak jako odpoutal od všech těch věcí. Píšu, to mě pomáhá. No. Napsal jsem povídky nějaký nový, takže vyjde sbírka povídek jako nová knížka, z toho mám radost. Co kromě toho? Jste hodně běhal předtím, než se vám stalo to, co se vám stalo? No, pak jsem samozřejmě obvyklý se a přestal jsem běhat, začal jsem hodně jíst, přes se jídlem uklidňu a stloustnul jsem, takže teď musím začít chodit, abych vůbec zhubnul a pak teprve běhat, protože jinak by to moje kolena neunesla. Tak s tím jídlem, když jste na to narazil, tak na vašem webu, v tom sloupku, vy si tak trochu stěžujete, nebo tak dost stěžujete, že to jídlo všechno je hnusné, protože je bezlepkové. Je to to, co vás trápí, o co jste přišel, jste požitkář? No to bylo, to jsem psal v krátkém období, kdy jsem držel bezlepkovou dietu, ale to už dávno zase nedržím, takže už se jim poměrně dobře. Teď už si můžete dopřát cokoliv? Ano. Vy taky jste měl rád víno, pokud si dobře pamatuju, tak jak to s ním máte? Ochutnáte ještě? No to mě neopustilo, jak si záliba ve víně, akorát už ho musím pít míň, protože když ho vypiju litr jako dřív, tak ráno si nepamatuju už vůbec nic a to prostě se nemůžu dovolit. Ne? Už jste se tak přehoupl přes tu nejvíc depresivní fázi, co jste měl a co jste vlastně i přiznával? Tak nikdy neříkej nikdy, ale snad s pomocí antidepresiv, která ještě pořád beru, tak jsem to nejhorší překonal. Doufám, že se nepletu. Máte už vnitřně ten pocit, už to tak berete? No, tak spíš takový, už nezažívám takový ty opravdu krizový dny, včetně třeba panický ataky, jo, což je záchvat, který vám spustí třeba jenom to, že nemůžete najít peněženku a klíče a najednou se vám sesype ten denní režim. Jo, máte někde být v 11, jste tam ve 12, stres, jo, výčitky a tak dále a najednou to se to prostě rozjede, tak jako tohle se snažím vyvarovat. Říkám si, že prostě halt něco nesplním a že to lidi pochopí, protože jsem na tom, jak na tom jsem. No, no a už jste fungoval jste v tom období největším, kdy jste říkal, že zapomínáte, že si nevzpomínáte na takových těch lístečkách, jak mývají třeba i starší lidé doma? Tak v tom případě už jsem starší člověk, přes lístečku mám mraky a mám diář, do kterého si všechno velmi podrobně zapisuju, a kdybych ztratil diář, tak tady třeba dneska nejsem. Samozřejmě. Máte jenom jeden diář? Mám jeden diář, dva, by mě jako mátlo. Vy jste také říkal, že nejvíc, co vám chybí, tak je to paměť a energie. Už se to zlepšuje? No, jak nechci, aby to vyznělo ten rozhovor jako prostě součet nářků a výčet jako problému, ale tohle právě patří k těm největším, takže to bych hlali, bych to dělal, že to je v pořádku. No. To, co teď píšete, ty povídky a další věci, tak jsou víc uplakanější? No, tak tomu jsem se snažil vyhnout. Ono taky ty hodiny, kdy píšu, jsou nejlepší hodiny mýho dne pomalu, jo. Takže tam já jsem jako čerpal, vděčně jsem čerpal jako i z jiných námětů, protože mě samotného už to unavuje. Já jsem si sám protivnej tím, jak pořád si stěžuju na tu nemoc, jo. Takže pokud jsem se mohl jako tomu vyhnout, tomu tématu, v některých povídkách se to tam nějak jako ještě objevilo, ale jako většina těch povídek je vlastně o něčem úplně jiným. Vy teď sám sebe nemáte rád? No, to by mě psychologové neschválili, ale je to tak, no, já jsem si sám sobě protivnej. A co okolí? Co na to říká rodina? No, tak rodina trpí samozřejmě, já jako musím
To je jako zase z jedna mých výčitek, no, že prostě dřív jsem byl aspoň jako, myslím, trošku lepší otec a trošku lepší manžel a jezdili jsme různě na dovolený a organizoval jsem nějak jako náš program na víkend třeba a tak a teď jako nedělám téměř nic. No. Nejste nějak moc pesimistický? I teď, když tady spolu sedíme. No tak snažím se být pravdomluvný a tím pádem jsem pesimistický. No. A byl jste pesimistický i dřív? V tom běžném životě? Ne, no tak já jsem jako vždycky říkal, že jako vděčím osudu za skvělý program, jo, který mi připravil. Já jsem si neměl na co stěžovat. Jo. Já jsem psal, dělal jsem to, co mě baví, to je psaní, jezdil jsem po světě, jezdil jsem po republice, četl jsem, jo, všechno klapalo, takže zabih jsem maraton tehdy ještě, takže jako dařilo se prostě a najednou je to takový pád strmej, no, na dno. Pane Výbegu, právě k tomu maratonu, asi už maraton běhat nebudete, je to tak? No tak třeba někdy časem, pokud se mi podaří ty procházky přeměnit aspoň v indiánský běh a indiánský běh v normální trénink, tak třeba za 2-3 roky bych to mohl zkusit aspoň ten půlmaraton, ale uvidíme. Za 2-3 roky? Tak brzo? No tak jako na půlmaraton jsem se připravoval 2 roky a pak na maraton ten druhý rok, takže jako dá se to zvládnout. No. Už jste v tréninku? Ne, ještě zdaleka ne. Zatím vám to zakazují doktoři, anebo vy sám sobě? No, mám doporučený právě procházky s během, ale jak beru nějaký ty prášky, které mě nepustí do toho výkonu, jako který mě vždycky zastaví na určitým jako na určitý tepový frekvenci, tak to je i taková moje výmluva, že vlastně nemůžu pořádně běhat. No. Takže vymlouváte se na to, že to vymlouvám ještě nejde. Vymlouvám se, ano, v tom jsem dobrý. Hostem Kauzy dne Rádia Impuls je dnes spisovatel Michal Výbek. Je to tak trochu zadosti učení, když víte, že za pár dnů do kin vstoupí další váš film a to Vybíjená, kterého je partnerem také Radio Impuls? Tak je to určitě příjemný pocit, že jo, zažil jsem to teda už víckrát, při těch filmů bylo hodně, ale jako zůstává ten příjemný pocit, že prostě jsem napsal něco, co inspirovalo filmaře k tomu, aby to natočili. Je tam parta skvělých herců, že jo. Je to vlastně i téma, který si myslím, že by mohlo být divácky vděčný, protože gymnaziální léta si pamatujeme skoro každý a ty první lásky a první splíny a tak o tom ten film je, takže... Je to podle vašeho románu, nebo je to povídka? Je to podle románu Vybíjená, ano. Režisérem je Petr Nikolajev a ten natočil také Báječná léta pod psa. Dá se chápat, že je to takový nový restart vzhledem k tomu, že Báječná léta byly prvním velkým filmem? No tak pro Petra je to návrat obloukem teda k mé tvorbě, abych tak řekl. K vám je to návrat obloukem k filmu s Petrem Nikolajevem? Jo, tak jako já mám film Báječná léta rád, to už je dneska pomalu přiší skromnosti jako česká klasika filmová, vidím to v reprízách, v X televizích. A díváte tak se na svoje vlastní filmy? Někdy se dívám, jako si to rád připomenu, no, tak sentimentálně. Ve Vybíjené mají hlavní role známá trojice, Suchánek, Genzer a Sokol. Vy jste nějak mluvil do obsazování? Tohle já nikdy nedělám, nefušuju filmařům z řemesla, jo, čili nechávám to na panu producentovi a na režisérovi, aby vybrali, oni mají i ty castingové agentury, že jo, čili tam mají bezpočet fotek herců a vybírají typ toho herce, že jo, nejvhodnější a tak a do toho já se nepletu. Když jste mluvil o osobách a obsazeních a o prvních láskách v tom filmu podle Vybíjené, podle té předlohy, tak tou třídní kráskou milovanou všemi je Eva a tu stvární Simona Krajnová, známá modelka. Je taková Eva i ve vašich představách? Takhle jste si ji vysnil? No já bych skoro řekl, že teď to bude vyznívat jako povinný kompliment, ale Sima Krajnová je skoro krásnější než teda moje vzpomínky na spolužečky. Nejen, že bych ji chtěl jako tímto urazit, ale opravdu jsme dostali teda do týmu krásku. No. Už jste ten film viděl? Neviděl a těším se na to, uvidím to příští týden poprvé. Uvidíte to v premiéře tady s ostatními? Uvidím to v předpremiéře se štábem a tak. Ošklivka Hujerová ve Vybíjené říká mimo jiné větu. Byla jsem vybitá tolikrát, že to ani nedokážu spočítat. Jsem vybitá na léta dopředu. Když se vrátím na začátek toho rozhovoru, tak je to věta, která vás teď charakterizuje?
No tak není to postava autobiografická. Já jsem měl to štěstí, že jsem na Gimplu byl, řekněme, spíš tím třídním jaksi oblíbencem nebo tak, jo. Ne, ale uměl jsem si představit, co tak jako, když jsem to psal, co tak jako prožívá holka, který prostě není dáno, která není hezká, že jo, a tak, jak těžký pro ní takový v období toho dospívání je, a o tom je příběh Hujerové, ale sám jsem to nepoznal. A teď nevím, jestli vám odpovídám na to, co se to ptal. Spíš mě zajímá, jestli se víc cítíte vybitý, ať už v jakém slova smyslu, koliv, anebo vyvolený. No tak teď se ta metafora jakoby na mě přenesla, no tak teď jsem klasicky vybitý a stojím za čárou, zatímco ostatní hrajou to. Hodláte bojovat o to, abyste se vrátil do hry? Tak musím, protože tak mám dvě malé děti a tak a musím bojovat, prostě nemůžu to vzdát. No. Tak až se tady sejdeme za rok, budeme míň ufňukaní. No tak dobře, můžu to slíbit, uvidíme, jestli splním. Říká spisovatel Michal Vývek. Děkuji vám za rozhovor a přeji hodně sil. Rádo se stalo. Tolik dnešní kauza dne. Najdete ji včetně videa na našich webových stránkách www.impuls.cz. Mým zítřejším hostem bude vicepremiér, ministr financí a šéf hnutí ANO Andrej Babiš. Hezký večer s Impulzem přeje Zuzana Černá.